Čau, zdraví tě Lamax a dnes ti představím novou akční kameru Lamax V10.1. Kamera natáčí úžasné video v reálném rozlišení 4K při 60 snímcích za vteřinu a díky interpolaci můžeš využít dokonce rozlišení až 6K do 30 snímků za vteřinu. Rozklepané záběry ti pomůže zkrotit naše nová stabilizace Maxmood 2.0. Kamera je také vybavena dotykovým ovládáním a předním selfie displejem. Lamax V10.1 má vodotěsné tělo, se kterým se můžeš potopit bez obou až do 12 metrů a také má zabudovaný stativový závit. Kamerku ti pošleme v tom hezkém balení a jak si později ukážeme, vevnitř najdeš kromě samotné kamerky i nadupaný přísuško, co ti jen tak nikdo nedá. Kamera má dotykový displej o velikosti 2 palců, díky kterému je ovládání jednoduché. Kameru můžeš ovládat také díky 3 tlačítkům. Ze strany najdeš micro USB port, přes který se kamera nabíjí. U micro USB vstupu nalezneš také micro HDMI port pro pohodlné prohlížení záběru přímo přes televizi. Ze spodu najdeš dvířka pro baterii, která je vyjímatelná a s kapacitou 1350 Ah ti vydrží natáčet v rozlišení Full HD až 2 hodiny. U baterie se také vkládá paměťová micro SD karta a kamera podporuje karty do velikosti až 256 GB. Doporučujeme ti používat karty o rychlostním standardu U3. Jak už jsem říkal, kamera umí natáčet v reálném rozlišení 4K 60 snímků za vteřinu, včetně dalších rozlišení 2.7K 60, Full HD 120 a HD 240 snímků za vteřinu. Nová generace stabilizace Maxmood 2.0 ti pomůže vyhladit rozklepané záběry. Při silném větru si můžeš zlepšit kvalitu zvuku zapnutím funkce redukce šumu větru. U videa si můžeš dále nastavit například expozici nebo způsob měření expozice. Celkem si můžeš vybrat u videa z několika režimů, jako jsou například normální video, nahrávání do smyčky, slow motion a zrychlené video. Timelapse videa můžeš dokonce natáčet až v rozlišení 8K. V režimu fotografie máš na výběr taky několik módů. Fotografie s rozlišením až do 64 megapixelů, sériové focení, časozběr, samospoušť a dlouhá expozice. S úhlem záběru 180 stupňů ti žádný zážitek neuteče a pokud chceš, natočené záběry můžeš jednoduše přetáhnout do apky v tvým telefonu díky zabudované Wi-Fi. Do balení jsme ti dali celkem 20 kusů příslušenství. Pokud se chceš potápět do větší hloubky než 12 metrů, tak akční kameru můžeš umístit do vodotěsného pouzdra. S pouzdrem se můžeš potopit až do 40 metrů nebo ho můžeš využít jako ochranu proti případným pádům. Dále v balení najdeš dálkový ovládání. Tyhle hodinky se ti hodí, pokud budeš mít třeba kameru na helmě. Jedním tlačítkem zapínáš a vypínáš nahrávání a druhým přepínáš mezi režimem videa a fotografie. Bacha, ovládání je vodotěsný oproti kameře pouze do 3 metrů. K upevnění na helmu nebo kapotu auta použij samolepící držáky. Od nás dostaneš rovnou 2. Jeden je zaoblený a líp se tak přizpůsobí helmě a druhý je rovný. K tomu máš ještě 2 náhradní 3M samolepky. Pro zapojení do držáku potřebuješ tzv. Fast Plug-in adaptér. Pomocí šroubu ho přiděláš k vodotěsnému pouzdru a pak jednoduše zacvakneš do držáku. Pokud potřebuješ mít kameru trochu výše, tak vyměň Fast Plug-in adaptér za tento J-mount. Dále tu máme držák na tyčku, který oceníš, pokud jezdíš na kole, koloběžce nebo na motorce. Prostě pokud chceš hustý záběr z tvojí jízdy, dej si tenhle držák na řídítka a nacvakni jej na kameru. Tyhle 3 držáky ti pomůžou nastavit kameru do všemožných úhlů. Jako další jsme ti do balení dali 2 stativové adaptéry, takže můžeš bez obav využít i selfie tyč nebo třeba tripod. Celkově stativový závit je pecka a dává ti tak téměř neomezené možnosti použití na běžné držáky, stativy a tripody. Taky jsme tě rovnou vybavili mini tripodem, takže můžeš rovnou vyrazit do terénu, natáčet. Jestli chceš ochránit čočku kamery a vylepšit své záběry z potápění, tak si na čočku nasaď jeden z filtrů. Z balení taky určitě využiješ USB kabel pro nabíjení kamery a taky utěrku z mikrovlákna, abys měl čočku furt čistou. Tohle všechno ti přináší naše nová akční kamera Lamax V10.1.